dnešního streamu. Dneska si pustíme na chvilku ATSka, co na chvilku ATSka, ale dneska si po dlouhé době, hlavně po měsíci jsem zjistil, si pustíme ATSka. Zase se vrátíme dneska na C2C plus Discover Ontario. Některé většina map už je aktualizovaná mimo map od Teramaps. Trošku se nám tady rozšiřuje postupně Kanada tímhle tím způsobem, že už se tady protahuje. Tadyhle jsou samozřejmě pro mody a tadyhle je takový expansion Kanady s Ontáriem a s Dobrý tím. den, Ahoj milí Marku, sousedé! vítej, vítej. Já vám tady nebudu dneska ukazovat, jak se to skládá, ale v záznamu toho videa potom na YouTube budete mít link na video, ze kterého v podstatě jsem to jakoby složil. Ono i těch videí je víc a přímo v těch videích ty ostatní borci mají linky na mapy, takže není problém, aby se to takhle dalo dohromady. Tak, my jsme v Montrealu, to je tady, no a půjdeme si zajistit. Čau Marku, jak se máš jinak? Já si zajedu ještě teda do servisu, ve kterým samozřejmě jsem, protože jsem se samozřejmě přestěhoval do servisu, že jo, po aktualizaci, ale jdu se kouknout, jestli můžu něco aktualizovat. Ale já jsem úplně v klidu, bez problémů, no problém, můžeme zvýšit motor. A já jdu jenom na 4 dny do práce a v pátek odjíždím na ryby, takže nebudu až do neděle a příští týden uvidíme, jestli se bude v pondělí samozřejmě chtít streamovat vůbec, protože to bude mít plný zuby. Ale jako všechno je v pohodě, nic se neděje, já si tady nechám standardní, výborně. Ale to už měnit nebudu. Tady to taky ne. Výborně, aspoň něco máme upraveného. Tak. A jdeme na jízdu. Hele, všechno v pohodě u mě. Člověče, ani zdravotní problémy. Byl jsem na výletě teďkon. Takže jako paráda. Musím říct, že jsem si to užil. Protože přijela spolužačka. Byla tady z Umaže v Německu, takže jako v pohodě. A to nevím, jak se zapíná, člověče. Tak to mi potom musí říct. To je ta, myslíš tu přední kamerku, viď? Jestli víš, tak klidně řekni. Já jsem si nevšiml, jako jak by se zapínala a přemýšlel. I Lenov nad tím přemýšlel. Tyjo, já dám dneska kratší, teda jako upřímně. Dáme to sem dolů a potom si ještě asi zahrajeme na chvilku rybičky. Nebudu jezdit úplně, ale dáme to sem na Kajmanské ostrovy, tam jsem ještě nebyl. V Olympie bych jel, kdybych neměl nic dělat, ale já bych si dal ještě rybičky. Ale... Aha, tak to já už si najdu. Jako přes klávesnici, jako by na klávesnici, jako tlačítko, jo. Tak, zajedeme si na Kajmanské Vyrážíme. ostrovy, já jsem zvědavej. Kajmanské ostrovy. Jo, tady. Kajmanské ostrovy ještě nejsou aktuální, protože to je od firmy Teramaps. Jo, děkuju, děkuju. Já ji možná zapínat ani nebudu, já ji před sebou tu kamerku ani mít zapnutou nemusím. A ta rozdělí asi tu pravou, ne? To pravý zrcátko. Já hlavně potřebuji vidět za sebe, než před sebe. Připravte se odbočit vpravo. Počkej, jdu dobře. Aha. No, oni to tady mají takhle. Odbočte vpravo. Tady je až vpravo. Je to šílený. Držte se vlevo a Tak, potom jdeme odbočte vlevo. vlevo. Otočka o 180, Odbočte to mě vlevo. tady pěkně honí. Držte
Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Počítal jsem s tím, odpovídá to tomu, co jsem říkal. Ale teďko nevím, jak dopadly ty norové, protože jsem mezi tím pustil stream. A vím teda, že to bylo 2-2, že na penalty to vypadalo, že vedli. Ale si nejsem jistý. A potom si jděte vlevo. Tak. Sjeďte vlevo. A hokej, mně připadalo, jako jestli myslíš nás, tak mi připadalo, že si nedokážu pořádně vytvořit šance, jo. Něco tam bylo, ale že by to bylo tak skvěle a ty góly, oni jim ty Švýcaři měli líp propracovaný, když to vemu, než my. Držte se vlevo. My jsme tam měli hrozný dveře, přitom samozřejmě jsem říkal, že je nebezpečný mít, povedlo se jim udělat dvě přesilovky, to prostě naši nezvládají. Ale nepřipadá mi ten, jako od našich, ten tlak nebyl tak stoprocentní, jak jsem si myslel, že se budou snažit. Asi tam ten chytil s tím sedlákem a fakt jako chybí. A druhá věc je ta, že těch šancí zase tolik nebylo, když oni nás i přestříleli v jedné třetině, ne? Myslím. Kam to jedu až? Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Byl asi tady to odbočte. Hezky, já mě tak mrzelo, že to nedotáhli v tom základním čase, že by prorazili Kanadu, no ale Norové aspoň vyhráli, tak je to super a já jsem to hrozně přál, protože ta Kanada hrála hrozně teda upřímně. Mně připadalo, jak kdyby si šetřili síly na nás, jakoby na zítra. Protože podle mě tam budou bruslit jinak. A počkej. Já jestli tupe. Odbočte vpravo. No, já jsem zvědavý, ale zítra já budu u toho streamovat později, protože jak je hezky, dneska jsem potřeboval vyprat nějaký starý jako, takový věci, které si potřebuji vzít případně na to. No takhle, potřeboval jsem hlavně vyprázdnit koš na prádlo, co to tady cuká zase. Co to bylo? Ale zítra by chtěl jít ven, protože jak je vedro, tak jako doma to. Tak co, jinak lovil jsi rybičky nebo zatím na to prdíš? To je pěkný průjezd s tím Montrealem. Dlouhej. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Tak, v Kanadě si to riskovat nebudu, protože tady to myslím nefunguje. Jo, jinak se omlouvám, že jsem nevysílal ve čtvrtek. My jsme ty EAAčka jeli, ale já jsem byl tak utahaný, že my jsme je akorát odjeli. Jsem to měl plný zuby, ale navíc teď třeba ve středu a ve čtvrtek mám taky dvě dlouhý. No krásný, já jsem byl tady na výletě. Počkej, já si tě nekoupnu. Právě s tou spožačkou, my jsme jeli do Oloví, chtěla vidět tu novou, tady mi je rozhodna nová v Oloví, víš? Hledám novou trasu. A až to bude možné, otočte se to do protisměru. To není ta firma.
ta firma vedle, ty já jsem tak, jak sám se s tebou, tak nevidím. Odbočte vpravo. Byť jo, a jako vyšli jsme nahoru, takže odbočte nejlepší vpravo. Bylo, že já jsem říkal, hele, tak půjdeme tudy. To byl nejprudší kopec na tu rozhlednu, takže já po tak dlouhý době šel jak magor takhle do kopce, já byl zmakaný. No potom jsme ještě se šli kouknout na jedno poutní místo, potom s cestou dolů jsme se koukli na takový jezírko, tam jsme si dali sváču, tam je taková udaná odpočítovka. No a potom jsme ještě jeli se kouknout tady máme Rotavské varhany, se tomu říká, ale v podstatě je to vyvřelej čedič, který vlastně dělá takový krásný útvar. A na tom jsme se prostě koukli. No, musím si tady udělat. Teď je hezky, že jo. On sice teda tady foukal vítr, ale udělalo se krásně nakonec i při tom foukání větru. To bylo úplně super. A taky se místo vlastně, my jsme jeli dopoledne už, jo, takže místo hokeje de facto jsme byli venku, takže jsem byl rád. Potom jsem si odpočinul, protože vlastně odpoledne já jsem teprve si uvařil jakoby a vypral, takže já jsem to měl zase jako obráceně. Tak a vyrážíme, jinak ukážu to, jako mapu ukážu. Tady tu vrchní část jsem ukazoval, dále je to vlastně tadyhle na jih, na ty různé ostrůvky. A vidíte, že tady už se to začíná rozšiřovat i na Jižní Ameriku, takže už je tady kousek i Jižní Ameriky. Takže možná tadyhle od těch mapáků to bude dokonce do Ameriky. No a potom jsme tadyhle takhle jezdili a tady jsme jezdili. A tady jsme jezdili, akorát že jo, tadyhle. A musím tadyhle po těch čárách, protože oni to tady mají takto. No a potom máme ještě tady taková propojovačka, ale tady je Aljaška Tutenor, takže tam taky. A co hrál Agrarius? Tak vyrážíme, já si potom na tanku. Můžeme vyrazit do povětří. A jedeme na kanárský Cayman Airways Georgetown, hlavní město kanárských ostrovů nebo kajmanských ostrovů. Kajok na Kajmany, ne, Kanáry jsou vlastně tady, že jo. Na Kajmany jede. Odbočte vpravo. Tak, jede. No a potom si dáme, když tak, rybičky ještě. Připravte se odbočit vlevo. Nebo určitě si ještě zahrajeme rybičky v přímém přenosu. Odbočte vlevo. Mně totiž dneska spadl počítač při aktualizaci rybiček, jo, na prší. A musel jsem nestavovat celý znova, takže jsem si moc nezachytal, jenom chvilku. A utekly mi dvě ryby, jedna veliká, jedna menší. Odbočte. Já jsem byl naštvaný. Včera mi utekla veliká ryba, jinak Outlastrial, jo. Já, to je nějaká taková ta taky jako zombie hra, ne? Nebo? Nevím přesně, když to řekni. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Že to odbočte neznám. Vlevo. Hororovka, jo. No a já, můj rekord je 4,2 kg ryba zatím a potom ještě mám 4,1, ale to už bylo náročné to vytahovat teda na ty pruty, co mám. No ale potom mi utekla ještě jedna štyrkolka, dneska 3 kg. Otvora. No a co se dá dělat? Připravte se odbočit vpravo. Musím udělávat prachy.
Odbočte už chytám teda na kaprářský puty, takže na feedrový. No jo jo jo, a tak to už má nějaký videa, ne? Ten Last Holiday, on říkal, že to je jeho maturita, ne? A nemá už videa z toho Last Holiday. Hele, popiš mi trošku tu hru. Já jsem viděl právě nějaký videa, nebo ono to ještě nevyšlo, že jakoby jenom to komentoval, jakože to má být. Držte se vlevo. Tak a už my prčíme z Montrealu v Fuč a jedeme na jich, na Floridu. Já myslím si, že 18 mil úplně stačí. Aha. Jo, takhle. A už jsi na to jakoby všeobecně koukal? Marku? Jakože jsi viděl kousek toho hraní té hry? Jestli to je zajímavý všeobecně? Jo, já taky koukal. Já třeba na Agra dneska, jo jo. A líbilo se ti to? Já třeba na Agraela dneska koukal, protože on se vyjadřoval k tomu, co chybí současným hrám nebo něco takového. Teda poslouchal jsem to na půl ucha. Některý z názory byly zajímavý. Hlavně je zajímavý, jak Checkloud dostal ban, viď, a neví se pořádně za co. A to mě štve, protože ty máš vědět, za co dostaneš ban. Přece nemůžeš dostat, to je stejný, jako když tě vyloučí v hokeji. A oni ti neřeknou za co, když je to nesmysl. Taky ukážu, že už je si za podržení nebo za nedovolení bránění. To je přesně to hovadina. Takže to je prostě, dostal ban za neurčito, takzvaně, jen tak, protože provokoval. Myslíš, že to ví moc dobře? Možná jo, možná mlžím. Jo jo jo, dobře no, když si to. Ale to je jeho první ban. No, překvapilo mě, že Čeklou dostal ban. Ale tak on občas jako to z typu si vyjede, to sprostý slovo a takovýhle ty kraviny. Tak, můžeme jít aspoň 65, to už je nějaká rychlost. Jo jo, ale už ty, dneska jsem to poslouchal, říkám na půl ucha a nevím co, ale některý názory mě zaujaly, že si myslím, že má pravdu jako Agraelus, ale jako co přesně už povídá, to už ti neřeknu, ty. Hrozný se mnou. Taky protože jsem měl... Jo, takhle. Tady v podstatě není, jako když to řekneš, tak to není zakázané. Víš co, totiž to je to, ty tady můžu, tady jako na svým kanále, můžu být... Jo, rozumím ti, jinak tady můžeš být prostější v podstatě, než vlastně mají, jak se jim říká, partneři. Protože ty partneři jsou hlídaný víc, než my tady dole, jakoby, jo. Málo kdy to by ti někdo musel prásknout, že tady musíš prostě nebo někoho hejtuješ, jo. Ale jinak de facto, ono to, když tam to bylo to samé, ale ty partneři jsou víc hlídaný než my, jako normální streameři, co jsme dole vlastně jenom jako spolupracovníci. Já potom najdu a kouknu se na ní, co to je za tu hru.
poslední prázdniny jsem pochopil jako překlad, že jo. Jezdím jak psivo. Ne, Novby, vím, že to je streamer, který streamuje outdoor a vlastně všechny pobyty venku, ale co nevím přesně, když něco jsem zaslech, něco mi připomínáš, ale nevím, co přesně. Můžeš povídat klidně. Jo, psát, že jo. No, zpomal mě třeba, já jsem se těšil, až mě předjedeš, se zpomalíš. Jakože ho zatknuli policajti přímém přenesu, za co, prosím tebe. Je na nějak nějakou míždil, nebo dělal nějaký nepřístojnosti. Jestli je natáčel, tak dělal hloupost. Protože to je to nejhorší, co může udělat. Jo. Jako teď nevím, jestli ty nepřístojnosti, nebo vyváděl kraviny, nebo jestli jako to jo potvrzuješ, jestli je natáčel při tom, při něčem. Protože to mohl udělat to nejhorší, co mohl udělat, když dělá kraviny a ještě natáčí. Tak to je prostě blbost na rovinu pro mě. To je tak, víš co, to, oni se musí, já se jako třeba občas jim nedivím, že jsou nasraný, protože oni musí být hrozně psychicky unavený, víc než fyzicky, při jednání s některýma čubolama, protože jako oni musí dodržovat takovou nějakou rozumnou mez v té řeči, a když je to tak jako držte se vpravo. Je to pro něj těžký. A potom prostě už to vemu zkrátka. Už nejsou tak tolerantní. Sjeďte vpravo. No taky, ale potom on blbej, že jo. Ne, ať se na mě nezlobí, ale to je blbej. Byť Agraelu, Smarty, vole, všechny streameři mají udělaný a neříkej mi, že vydělává tak málo, že si nemohl zařídit účetní, která by mu to zařídila. Teď Marty, vole, a Argrelus to určitě mají, mají to i další tyhle ty velký streameři, že jo. Je tady asi nějaká 1500 za půl roku nevytrhne, že jo. Ale jako jestli on tím vydělával hodně, no ale on nic jiného nedělal, než streamoval, že jo. Já třeba práci mám, že jo, takže jako já těch 1500, kdyby mě někdo chtěl tady prásknout, tak to taky jako může, ale jako já mě těch 1500 jakoby tady za půl rok jakoby nevytrhne, že jo. A není to už zase takový příjem, aby se z toho někdo mohl posrat. No, tak je hloupý, ale říkám, to je jeho hloupost zase. Jako kdybych věděl, že tím si budu živit, tak bych si zašel za někým, kdo by mi poradil, jak to udělat, jak to zařídit, jak to zdanit, jak ale na tom ušetřit zároveň, že jo. A 1,5 milionu za 2 roky, ty vole, na rovinu tohleto vydělávat s Twitchem, tak si dám hlavně hodně velký balík na stranu, protože a platím si i vyšší OSVČ a sociální, protože jako ten důchod je nazdar, tak pá.
Loučíme se s Kanadou, vážní přátelé. A pojedeme i na mo. Počkej, tady máme čas, 17.53, ještě máme čas. Říkám, tohle to je ale hloupost, protože si myslím, že to by nemusel jako to takhle blbě řešit. Spousta lidí, že jo, má tenhle ten způsob podnikání, zařídit se to dá. Ale hloupej ten, kdo neotevře pusu a ne tomu. Ale je zajímavý, jak se mu to stalo, že na něj přišli. Ne, jedu dneska solo. Tohle to nikdo se mnou nejezdí. Tohle to je kombo mapa. I když ta kombo mapa by měla jít jezdit... Měla by jít jezdit i tom. Tak, každý má svoje tajemství, ale... No jasně, takže oni si vyžádali přístupy a mohli s ním si už jenom sledovali, jak mu to tam nabíhá. No, no to je taky možný, že někoho naštval. No nikdy nikdo neví, že jo? Tak to dopadne. Tak, já najdu, kolik je? Teda tady, 8.24, takže ještě chvilku pojedeme, hodinku a půl. Potom si dáme přestávku s panem řidičem, natankujeme a vyrážíme dál. Jo, máš. A máš, my jezdíme Truckers MP to neděli a ATSka všeobecně jezdíme v neděli. Jakoby konvoje. To je šílený, no, to... Tak, už ho přestanem probírat, tím to mi je trošku to nesympatický, když nevíme, jako jestli je to skutečně pravda nebo ne, ale jestli skutečně má, to je škoda mluvit. Hlavně, že nám to je a jsme zdraví. No, radši jo, protože mně se takovýhle lidi hnusí na rovinu, jo. Protože mám děti, víš. Mně se tohle ty témata hnusí a ty lidi taky. A nic s tím ale neudělám. Ale pěkně funguje tady, vyloženě mě brzdí i ty, co mě předjíždí a zařazujou se, tak mě přibrzdí vždycky. No my jezdíme, prosím tebe, radši na US. Jo, Standulous, nazdar. Vítej. Je, promiň, ty se mnou mluvíš. A já myslel, že mluví se mnou Marek, protože vy máte podobnou barvu písma, já jsem si to nešil, Stando, promiň, ještě jednou tě vítám. A určitě, hele, my jezdíme ATSK v neděli, hlavně z Lednovem, a nebo Jirka.cz taky, jestli si zhorším na taky, občas Jirkou, a vždycky jeden týden jezdíme jakoby konvoj, klasický ofiko SCS, a jeden týden jezdíme TMP, takže můžu vám dávat vědět. No hele, já mám totiž problém s rozlišováním barev, protože já mám prostě špatný barvocit a jako jak já jsem jenom zahlídl tu podobnou barvu, jak takhle uděláš krátce, tak to, tak snad moc se ti omlouvám. A Barek mi za to neodpovídal teda, no. No jo, jasně hele, takže Stando, moc se omlouvám a určitě jako můžu dát echo, jestli se s náma chceš zajezdit Truckers MP, ale Truckers MP my jezdíme radši na americkém serveru, na US, protože je tam víc lidí. A pokud máš ale dobrý jako
internet, tak se nemusíš bát, že by se ti to kousalo. Jo, jo, to jsem, ale taky mám. Jo, my to na tom jezdíme, protože ono poměrně tam jezdí i dost evropský, jakoby řidičů, to, což poznáš podle vlastně těch milisekund, podle toho pingu, který mají. Ale jako je tam o 100 lidí víc, takzvaně, je tam o 100 lidí víc než na evropský. Takže pokud by si měl zájem se Truckers MP, akorát, že my, poslouchej, my tomu máme stažený ještě pro mody, protože ATS-ko Truckers MP umožňuje automaticky jezdit to s promodem. A to má asi 200 mega ten soubor těch promodů. Držte se vlevo. Tak, my jedeme dneska na Kajmanské ostrovy. No, abys to jako pochopil vlastně, Stando, tak tohle je taková velká kombo mapa asi ze 40 map. Tady ještě právě je Havaj a nahoře, počkej, tady to takové debilné, tady máme ještě Aljašku, víš, ale tohle je kupovaná mapa Aljašky, ale existuje ještě free. No a potom dole, tadyhle je takhle Mexiko a tady je trošku i kousek něčeho jiného. Mexika a tadyhle jsou Karibské ostrovy, nebo respektive všechny Karibské ostrovy. A tady už je počátek Jižní Ameriky, takže takto vypadá ta kombo mapa. Ne, já mám na všechno samostatný profil. Protože já nemíním, já třeba mám na každém profilu jiný kamion. A nemíním to furt přenačítat, takže já prostě, když jezdíme konvoj jakoby čistě s dopravou, ten SES, to je jeden profil, potom mám druhý profil na Truckers MP, třetí mám na base mapu, který jsou jezdím jenom soukromně, a potom mám ještě dva profily na combo mapu a na Mario map. Tak a já musím rychle najít benzínovou pumpu a prdele, a není tady nic až tady, jo. Takže až tady, anebo bych si musel tady vrátit do města. Nevadí. Tady fakt nic není. Tam všechno je zajet. Připraveno, můžeme jet. Jestli tam vydržíme. Jasný, udělej, zatím si to zajezdí. A jakoby zajistí si ten profil, ať tam něco máš najetýho. A jestli si chceš udělat i profil, Stando, klasický jako base mapovej s promodama, a my třeba ještě je tam máme, tak bych ti poslal, jo, takhle. Já mám asi 120 jako na base mapě, ale to je jedno, to není důležité. Ale jestli by si třeba s náma chtěli jezdit ještě konvoj s dopravou a se speciálníma nákladama, protože máme udělanou takovou mapu s promodama, to je znamená base mapa plus promody, ale máme k tomu připojený, že taháme JazzyCat cargo jako by dlouhý náklady, víš, jako by ty speciální přepravu, ale těžký náklady jako musíme. Máme tam Heavy Cargo a Military Cargo, víš? Aha, ne, já nemyslím speciální přepravu, ale Heavy, ale to je dělaný tak, že my máme jakoby stáhnutou od JazzyCata dopravu, jo? Dopravu teda a náklady, takže bys to ani nepotřeboval teoreticky. Možná, že jo, já jsem se kotnul, jestli to nám nevyžaduje. Ale Heavy Cargo máš a Power Cargo ne. Dobrý, tak to ne, a já vždycky, když projedeme Truckers MP, tak ti řeknu. A jezdíme tu tak jednu za 14 dní. No, tak vydrž na Truckers MP, ale Truckers MP jezdíme jednu za 14 dní, Stando. A mám pocit, že teďkom neděli jsme jeli
Právě takhle se pí. Já stejně teď na víkendu nejsem doma, respektive budu v neděli až odpoledne, takže nevím, jestli pojedeme, takže to můžeme zopáknout případně v neděli, tu další za 14 dní, možná tu neděli, co přijedu, si zajezdíme, že bych chtěla vědět znova Truckers MP kvůli tobě, že by se chtěl přidat, aby si s náma to vyzkoušel, jak se jezdí. No a říkám, potom jednou za 14 dní to měním, každý týden to měníme, jedeme jeden profil, no. Tak, to jsem zvědavý, jo, 129 mil, tak to máme ještě daleko. A jo, to bych teoreticky měl dojet. Nejhorším si to. Jo, určitě, jestli bude s náma třeba jezdí Truckers MP, tak stačí si udělat další profil. A vyjezdit, a normálně si to vyjezdit v tom. A nebo nám mi dej potom vědět, jestli by si chtěl jezdit s náma ty náklady, potom tak ti pošlu, jak se skládá mapa. Ty seš vlastně na tom serveru od toho, od Raidera, že jo, Stando? Jak mě pozval Raider na ten Discord váš. Jasně, na komunitním vašem, jasně. Jo. To jsem si všiml, že taky vysílá. Hele, ty hraješ, ale Stando, nechytáš ty náhodou i ryby? Nebo se pletu? Ne. Jo, tak jsem se spletl, no, nevadí. Jo, tak to seš to samý, co já, no. Já jedu teda ETS, ATS a ty mě ještě chytli ryby, ale samozřejmě s prioritou je ETS a ATS. Občas něco jiného, no. Mě chytli ryby do toho, ještě jakoby sekundární hra. Takže chytáme rybičky, no. $92 mil, jo, stíhám to úplně v pohodě, je to super. Držte se vpravo. Takže vlastně, až já tohleto dojedu, tak právě ještě se chci kouknout na chytání ryb dneska a trošku si zalovit, to je taky prdel. Tak, tady si jedeme nahoru. Sjeďte vpravo. Necháme vyspat řidiče, ať je den. A natankujeme si a pojedeme. Jinak vlastně v ATSkách je můj nejoblíbenější kamion Mac. To mám asi na dvou profilech, jo, to používám. Ale samozřejmě na base mapě, kterou si jezdím soukromě, tak tam používám postupně všechny kamiony, to musím zajezdit s každým občas. No a potom mě chytl novej Western Star 5700XE. No jinak, co říkáš, Stando, na novýho mana? Ty máš Freightlinera, oblíbenýho. Už ne. Cascadiu, no. Já vím, že to je Cascadia. Já tomu říkám americký Mercedes. Jo, tady se sjíždí na pumpu, dobrý, takže jdu tady. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. No a mě spítl ten Western Star, seďte jakoby vpravo. Taky, ten je hrozně hezký. Ahoj! Levnov, zdar jak svině konoupku. Nazdar, Levnovku. Ty náš parťáku. Do nepohody. Jaký jsi měl den? Počte vlevo. No vlevo jasný. Ale ten interiér je boží. Jako mně se moc líbí ten interiér, připravte který oni tam udělali. A i ta maska. Řekl bych, že mají nedodělaný zadek. Ale... špica. Jo, tak to jsem rád, že jako máš dobrý den. Už nějak by se tady, jo, je to tankovací. Já jinak taky, já mám celkem pohodu, no je, takže... ale takhle, udělal jsem si svoji práci dneska.
můžete si ode mě na stránkách www.nabídkamajetku.koupit server od 1.6. nejlépe 2, 2 UPSky a 2 switche. A bude to úplně super. Jo, jako mně připadá ten man, jakoby, já jsem si nevšim, že on má neto, fuj, nenalakovaný zadní blatníky. Což mě překvapilo poměrně. Stando, to se ani nedivím, ale tak nejseš jako takhle. Řekl bych, že to není obvyklý, že to je ne, že to není neobvyklý takhle, ale zase připravte se určitým způsobem je to jedinečný, protože jsem zjistil, že nás jako takových plných magorů do ATS je míň než ETSácky. Jo, ty vole, kokot řidič se chtěl vyspat a dispečer David Kolář mu nedává nějak šanci, tak to tady ještě otočíme na parkoviště. Jo. Jeď, já potřebuji tady ještě na parkoviště. Ty, trdlo, to je tady, aby jsem na to viděl, protože Levnov na to taky nevidí, že jo? Ale kde mají to parkoviště? Tyba, já jsem taky šmudlik. Jasně, už jsme na něm. Hopla. A teď kde mají to místo na to spadní tady vždycky? To trefit tady. Levnov, Jasan, tma jak v říti. No, přesně tak, ale chytit tady místo na... No, tak to nebudeme řešit, že více, zase se papit za... Hele, já ho našel. Cůvaj, vytrůcaj, ani se nepítaj, nedýchaj. Počkej. Tak nic, tak... A jo, trefil jsem ho. No, ale já to právě nechávám přespávat, protože já radši jezdím přes den, aby jsme z toho samozřejmě něco měli, že jo. Jako chvilku to večer, ale my hlavně má to s Levnovem známe z EAA mapy, tam jako bylo doba, kdy už v 6 večer byla taková tma, že se to prostě nedalo jezdit, jakoby. Ale museli jsme aspoň do 8, protože tam je zase zkrácený spaní, místo 10 hodin se tam spí jenom 8 hodin, takže jsme se naučili takovou přehazovat vyloženě čas, když jedeme konvoj. No. Levnov, jo, už jsme neviděli ani na volanta. Jo, natož nemám nohy, viď? Jenom se mě cítil, podle čuchu. Tak. Pojďte se vpravo a potom seďte vpravo. Aha. Jo, vlastně jo, to je tak křížo. Dobrý. Sjeďte vpravo. Ale já nebudu tady sjíždět vpravo. Levnov, ty no je, o tom ani než bluňkám. No jasně, ještě že víme, že máme... sepnutý ten pedál. My musíme si jet tady, až ty pipino navigací. To je umělá inteligence, jak svým. Víc tu přijde, že jsou oblíbený nasledování ETS. Samozřejmě, že jsou, protože... je to rozšířenější než ATSka, ale já prostě si rád zajedu ATSka, hlavně tu kombo mapu, ale já třeba tady mám na ATSkách stand do 5 profilů a na ETSkách mám asi 10-15 profilů podle toho, co jezdím za mapy, jo. Takže to uvidíš taky, no, případně. Jo. No, tak já mám Thrustmaster TRS 150 a ten stál 3,5 nebo 4 tisíce tenkrát, takže Levnov, jako...
Tak jak jde rybaření, už jsi mě dohnala na levelu? Ne, prosím tebe, včera mi utekla večer jedna veliká ryba, to musím říct, jenom domluvím to, ke Standovi, a takže jako já jsem rád za ty levnější, že mám ten pevnější, doufám, že vydrží co nejdýl, protože jsem koukal, že ty volanty jsou hrozně moc nahoře. A samozřejmě, že jakoby na to mám, ale jako za každou cenu si ho kupovat nechci. No, Lednové, prosím te, včera večer jsme hráli potom ještě s tím Jirkou. A dokoukávali jsme totiž hokej spolu. No a mě chytla velká ryba, já jsem jí tahal asi 30 minut. A potom jsem si říkal, protože vypadlo, že mi to zatáhlo na Oldburku až za ostrov, že si to obejdu. No a jak já jsem to začal obcházet a povolil jsem, tak ona mi zdrhla po půl hodině vytahování. Jo, protože ona vždycky se zastavila a třeba 5-10 minut se mnou bojovala, že byla na té hraně oranžová červená, tak jsem ji vždycky popotáhl jenom, nechal plavat a ona třeba po těch 5 minutách zase jako by to spadlo, tak jsem to zase mohl začít navinout. No takhle mi utekla dneska po druhý. No takže uvidíš, že se budu rybařit, já jsem na 14. levelu teďko a jsem na Oldburgu. No a dnes... To je pech. To je pech. A dneska mi utekly dvě ryby. Ale to je jedno, to se nějak přežije. Ale dneska mi se mi nasral počítač, protože se mi zase zničil, že dvakrát restartoval. Mně fakt jako připadá, že mě zlobí tadyhle ty sluchátka přes tou USBčko. A právě, že se mi nechtěně nebo neočekávaně restartoval, než kdyby aktualizoval rybičky, protože dneska byla aktualizace na rybách. A díky tomu potom si musel čeknout soubory a jako zkontrolovat soubory a celou hru mi stáhl znova. Jo. Takže vlastně místo, abych si lidu zarybařil a potom zajezdil, tak jsem si chvilku zarybařil a šel jsem jezdit. Ale to, co se stává, no. Ale jako ty ryby beru jako a opravdu jako na pohodu, ale Levnov, jako... Mně se zase za poslední týden 2x kosla grafika a musel jsem tvrdě restartovat kompa. No, tak to je taky hezký. Ale já mám pocit, jestli to nedělají ty Windowsy, tak nejsem si jistý, jestli zároveň to není problém i Windowsů, nějaká aktualizace, jestli je na hovno nebo ne, nebo ovladače, jestli to dělají ovladače. Jako je to divný, jo. Jo, hele, já mám, víš, co je Stando nejhorší, já mám 2,5 roku jakoby starý počítač, takže já nechci jako hned ho vylepšovat, protože já jsem ten člověk, že až mi umře, tak si koupím novej. Ale jako a po 2,5 roce, aby mi prostě tady začal haprovat počítač, no to mi poser, jako, pardon, že to tak říkám. Jeďte rovně. Ale tak hlavně, jak našetříš a máš z něho radost. A asi si ho příště postavím sám, protože tentokrát jsem si ho nechal CZCčku postavit a přesně to takhle zlobí, jo. Když jsem si stavil počítače sám, tak mi vydržel 10 let. Dneska jsem vyhazoval počítač, který jsem stavil bývalý švagrový v roce 2005 a do dneška funguje. Levnov, vyhověl bych ti, ale teď se mě nechce? Jako v čem bys mi vyhověl? S tou prdelí. Nebo co jsem řekl? Jo. Levnov, říkal jsi to mě po od? To nějak divně přečetla, ale říkáš, zahrál by si na holuba, jo? A proletěl by se nade mnou, jo? Pod? Levnov, pod? Nauč tu babu správně číst? No, já to by musel naučit z Google. Tak chceš zase vyzkoušet jinou babu?
No jasný, abych měl peníze, kdyby tam ten odešel, jasný. Já třeba stando peníze jakoby mám ušetřený, takže jako já bych taky mohl Levnov, koupit. Levnov, NS čárkou, S čárkou, S čárkou. Tak ta ti to tam dala prostě, teď ti to vyhláskovala. Stando já mám, ale jakoby mě dcera jde jako na výšku, takže zase budu muset pomoct jakoby finančně z toho. Levnov, ty vole, co to je? Určitě se dá stando přijmout do toho, do firmy. Někde tam je i odkaz pod streamem. Není problém, tady budeš si hrát s panem Levnovem potom. Ten jezdí hodně taky ATSka. Maminko, já se hrozně bojím! Kurva! Tady si musí... Co to je? Tady jim nějaký chybí textura. Levnov. Tady mi chybí textura, to musím opatrně projet. Ty bobo. To bude mu tak po prostředku nějak. Hele, tady ta značka. Levnov, máš sevřený půlky? To já jo, bych měl. I kulky. Kulky i kulky. Tady má nějaký... Počkej, já se schválně kouknu, jak tady místě to je. Aha. A tady to je. Tady je ten problém. Ale dobrý, projel jsem to. Určitě. Akorát Levnov, mi jenom řekni... Kraslice Těřinčio. Jo jo, tři klinky, přesně jak ty zvonečky na fídrových prutech teďkon. To jsem si nevšim, že je tam taková chyba. Já se musím kouknout, jestli tam nemám něco blbě složenýho. Tady má nějaké... Levnov, chyba jak svíňa. Ale víš co, to může být taky, já jsem se pořádně nekouknul, jestli třeba nějaká část mapy nemá být někde jinde, než ji mám, a to taky může způsobit. Takže já si musím překontrolovat složení map a potom, ale to nevadí. No, podle mě je to spíš chyba, že to tam někde zapomněli vykreslit. Ale je vidět, že tam mají spíš chybu, co se týče renderu, protože se tam dalo jet, jo. Což je zajímavý, protože kdyby tam měli fakt extra nějakou chybu, tak by si se propadnul, že jo. Stando, když tak, pokud by si s náma chtěl jezdit, tak vlastně pod streamem se koukni někde a na Discordu, kde jsou odkazy na firmu, tak mi potom řekni, Levnov, že tam máš... Ale zamluvili jsme to, ať by jsme měli dalšího parťáka, který by tam sekal míle, jo? Jo, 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 ale říkám Standovi, ať mi řekne, až tam bude přihláška, abych mu ji odklepnul případně, pokud bude mít zájem velký. Držte se vpravo a potom pokračujte rovně. Tak, a už jedeme na jich? Jo, jo, jo. Už se stavujeme na Floridu, tady je odbočka na Floridu. My jezdíme trackbook i traky, základem je trackbook, traky jsou v podstatě, traky samozřejmě taky Levnov, máme. Ať je fantastický ježdění. No jasný, ale my to máme jako dobrovolný, takže potom mi řekni, já ti pošlu ještě pozvánku do traky. Nebo pokud si tu firmu najdeš na traky, tak řekni mi i to, prosím. Samozřejmě, že tě rád přijmu. A můžeš si říct i, jaký chceš kamion na traky overlay, protože my tam peněz máme dost. Aby se ti tam nezapočítal nájem. Nájezd je dobrovolný. Nemáme vlastně limit, protože já ještě
protože já jsem tady limit v této firmě nedával. Protože buď to člověk jezdí nebo nejezdí, jo. Ale samozřejmě vidíš, tady je hodně neaktivních hráčů, protože Lednev, já je tam dlouho dobrovolný, nekávám, ale vidím. Jestli chce držet s náma krok, tak musí za měsíc ujet 100 000 kilometrů. Jo, jo. To mi tak jako Lednov chce říct tím, že ten let splnil limit, takže čeká, kdy ho dokončím já, víš. Protože já jsem v půlce. My to počítáme, ten limit 100 000 samozřejmě dohromady. Lednov, no je... špičkuju. A tak víš, že to stihnu, akorát nevím teď ten víkend, no, ten mi to bude dělat problémy. Příští týden, tady ten týden vlastně jedu na ryby a potom je konec měsíce. Ty vole, to tu zase uletělo a já... Lednové, koukni se na trakbu, kolik mám celkem. Lednov, no já už mám přes limit. Protože já si myslím, že já mám letos teď něco kolem 50. No, že jo, že mám kolem 50. Jsi hluboko za mnou. Jsem hluboko v síti. No, protože já jsem začal jezdit ty mapy, které nejsou tak dlouhé a nenajedeš tam tolik kilometrů, no. Proč mě předjíždíte ve chvíli? Mě furt zpomalujete. Come on now. No právě no, to jako jestli jsi taky nepracující. Max, je to 60 litrů odhadem. Jasný. Tak to si tady můžete cvrnkat s panem Lednovem. Každý mě prostě musí předjet a zpomalit, protože mám adaptivní tempomat. No a ty seš u mě na tom, i, tak se připojí na Discord, abych ti potom poslal, jak my to jezdíme, návody, i složení map, kterými jezdíme. Protože jinak jezdíme ještě Trackers MP, EAA mapu, jestli si chci s náma zajezdit, pro mody na ETSkách se speciálníma nákladama od Jazzyketa, takže není problém. Jo, ty jsi, já jsem taky pracující, ale tam je nějaká nehoda. Lednov, no zase z druhé strany, život je už krátký, ne, jak u tebe, který máš před sebou ty mladej konoupku. Copak já vím, kolik mám před sebou, ale předpokládám, že ještě něco jo, no. Tak, tady koukám totální bouračka, aspoň se mi udělalo místo a můžu jet. Držte se vpravo a potom pokračujte rovně. No a už jsme v polu, ještě 1000 mil a jsme v cíli. Asi tak nějak. 1000 něco. Zbytek i moře. Tak zase to rozjedeme a frčíme. Hele, co najezdíš, Stando, to najezdíš prostě. Určitě. Hele, já třeba víc jezdím ETSka, a Lednov zase jezdí víc ATSka. Jo. Ale říkám, já Lednov, hodně, ale podmínka je reál jízdy do 90 km hod. Ano, děkuji Lednové, ano, to je důležitá připomínka. No, ona reálka je do 100 km, jo. Takže když s náma, ale tak si může jezdit 95 samozřejmě, když pojedeš sám. Ale když pojedeš s náma, tak jezdíme 90. Protože reálka je Lednové do 100 km. Přesně. Držte se vlevo. Lednov, jo vím, ale my jezdíme 90 max. Ano, ano, taky jsem tu upozornil, že když pojede s náma, tak víc jak 90 nepojedem, no. A na ATSK, když třeba jedeme konvoj na rovinu, tak jezdíme jenom 65 mil. Protože my se u toho i kocháme, kechtáme a prostě u toho můžeme zvládnout i mírnější nehodu.
Víš, Lendové, u toho se tak rychle nevybourávám těch 65. Levnov, v ATS jedem 65 milionů nebo 70, já v singlu výjimečně. No já takhle, já tady jedu třeba 70, protože tady samozřejmě ty combo mapy, abych je měl, abych tady nestrávil hodně času, tak samozřejmě jedu podle rychlosti, která tady je nastavená, jo. Levnov, tak já dokážu vyklopit auták, i když skoro stojím. No jasně, anebo do sebe můžem tak cvrtu, to FATS bude těžký. No FATS, jakoby když pojedeš sám, tak jako, tam můžeš jet 80 mil, že jo. Když tě to bude bavit, jezdit rychle, tak když... A tam je reálka do 80 mil, prosím tebe. Stando. Takže tam je to jedno. Tam spíš jenom jako když pojedeš s náma. Jinak když si budeš jezdit sám, říkám do 80 mil je reálka. Ale nám to jakoby spíš stando... připadá takový příjemnější, že si jako víc pokecáme a prohlídneme i to okolí, protože potom si seš jakoby schopný víc všímat některých detailů, které tě zaujmou, jo, spíš kvůli tady tomu. Sjeďte vpravo. Jo, tady je 65 a nic neřekne ta ženská. Ani to nezapípá poslední dobu. Všimáš si toho, Levnove, že poslední dobou to ani nezapípá, že si překročil rychlost? Levnov, asi to máš vyplý. Nemám, mám zaplý, ale prostě jim to blbne. Ale schválně, jo. Nastavení hva. Výrazní rychlosti v aplikaci při příjem překročení. Upozorně těžký lákla. A kde to bylo vlastně? To bylo ve zvuku, že jo, vlastně. Rychlost varování, žádné. Sorry, měl jsem to vypnutý. Mívám to zapnutý, ale teď... Sorry, pane Levnov, myslím, že se Levnov, tím mám omluvit. Mně se dnes dopoledne sami zapínali a vypínali blinkry, čuměl jsem na to jak puk. Asi pět minut to takto dělalo. Držte se vlevo. To je taky dobrý, se ti zbláznila elektrika v kamionu, jo? Vždyť tě znám, ne. Jo. Ale standardně to mám právě, no, už to funguje. Ale no, a že jsem si to tady nenastavil, člověče, to mě zajímá, jako. Dám si pár facet. To zajímá. Levnov, no vždy, když jsem zatočil, tak cvákali i blinkry. No, to je zajímavý. Tak kde to jsme? Škoda, že to tady není, nejde zapnout jako na tomu ta mapa. Jako Levnov, na to ty rubce na slunci asi. Asi jo. Držte se vlevo. Teď se držím vlevo, já jsem si to všiml, ne, ty ženská. Hele, Levnové, můžeš se kouknout na track book, jestli tam třeba už nějaká pozvánka je, nebo já se kouknu po jízdě. Sakra. A už odbočuje, už jsme na Floridě, podle této otáčky. Tak, tady to můžeme vypnout už. Vlastně já to mám zapnutý zbytečně, to bylo kvůli tomu přejezdu, co tam ty chybě, co tam byla. A už jsem dlouho neviděl takovou chybu, jako propast, co jsem dneska jel. To jsem se divil, že vůbec jsem to projel, ale tak jako aspoň tak.
Ale je pravda, že mě tudy naváděla i navigace, jo? Takže to mají pořádku, že by mě to vedlo jinudy, že jo, kdyby to tam bylo rozbitý. Hele, váhem zývách. Nevadí, najdu novou trasu. Jeďte rovně. Levnov, 47 300 máš na je to asi a jinak tam nic nevidím. No, říkám, ale teďko mám málo. Protože říkám, já tam jezdím Celek ty brazilský mapy. A ty, tam jsou menší vzdálenosti, no. Jak jsem jezdil ty brazilský mapy. No a v pátek teď odjíždě, takže od pátku nebudu. Tady je 70 zase, jo. Držte se vlevo. Levnov. Už plaču jak želva. Bú, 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 bú. No neboj se, ale my se zajezdíme do čtvrtka, ale v pátek odjíždím a přijedu v neděli. Takže já ti dám v neděli ještě echo, jestli pojedem, jo? Když tak se potom domluvte vy dva, kluci, se Standou, jestli už bude u nás ve firmě, že byste jeli spolu. Želvičko. Tak ho, jak přes nemůžeš, takže ho tam nemáš nastavený, Stando. Ale to ne, jako jestli je tam nastavený, máš ho tam nastavený, tak to, napřed se ptám, jestli ho máš tam nastavený, druhá věc je ta, že to nemusíš pouštět přes trackbook, že musíš to pustit normálně, protože trackbook, pokud ho tam máš nastavený, tak by ho měl spustit i tak. Když tak mi potom pošli obrazovku, já si ti kouknu. Aha, tady je 60. Jo, tak to normálně to navol tu cestu, a kde máš spouštěč to, nebo to chceš, chceš to nastavit, nebo jakoby poslat nějak, jak to vypadá ta cesta, nebo si to najdeš. Stačí to tam vlastně nastavit, že jo, proto to nejde pustit. Je to hajsel. Držte se vlevo. Tak už je tady zase 70. Tyhle, to už se zase dělá jako večer nebo co? No, ono už je 5 hodin. Tady už je zase 60. Levnov, mluvil jsi o mně? Ne, o Standovi. Standa má problém s trackbookem, víš? Takhle to vypadá, ten můj přístroj. Levnov,
No ty si tu guru přes kompy? No já vím, no. No to s tím hýbem, hej? Tak, už zase můžeme přidat. To nám to nějak utíká ten čas tady. Zase 65, tak tady to mají taky jako chvilku tak, chvilku tak. Hodinu 6. Tak, krásně mi to uhlo z cesty. Držte se vlevo. Můžeme rec, ale nějak si tady fakt často stmívá poslední dobou. Já už jedu 70, ty mám. No a už je to zná ten motor, ty mám 550, přece jenom se to rozjede. Jo, my tady máme nějaký jezero nebo moře vlastně, můžeme vlastně kolem. Moře. A já jedu dneska úplně až dolů, to jsem ještě v životě nejel. Jasný. A já jsem na Key West ještě nejel, já jsem vždycky vlastně tady jel do, maximálně do toho Fortu Lauderády. Lauderády. Dneska jedu až dolů do Key Westu. Tak, Elizabeta, Tím, že to tam bych neměl projetý, a vlastně neměl, já jsem většinou tady znovu. A už to taháme. Stačí. Půl sedmí. Hele, tady byla reklama na Lady Beer Trucking, koukám. To je zajímavé. Jsi tady zaplatila Lady Beer reklamu, koukám. Držte se vlevo. Na Kajmanských
postelech asi došly krokodýly, protože vezu balené potraviny. Myslím, že nevezu balené krokodýly. To bych možná utekl z toho kamionu. Držte se vlevo. Jo, držím se. Florence. No, tady mají Florence. Rovnou. To je krásná křižovatka, osvětlená. 15-16, no tak. Na první benzín se zastavíme. Takový text, to jsem si šip na poslední chvíli. Šlápl na prudce na BRZDu. Asi ještě kde je ta... výborně, takový velký stop. Tam si zajedeme vysvětlit. Jsme tady. Martin. Přepočítávám. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Nebudu. Já odbočte pojedu vlevo. Doprava. Bylo tady nějaký kurva provoz, jako, je to jenom parkoviště. Nevadí, najdu novou trasu. Prosím, otočte se do protisměru, jakmile to bude možné. Neotevřu, ticho. Neruš mě, tady se soustředím na to, abych... tady se nesmí odbočit. Přepočítávám trasu. Tam bylo zákaz odbočit. Hledám novou trasu. A stop. Jdu správně. Mm-hmm.
dobrá, pojedeme jinudy. Otočte se do protisměru. Našel jsem to. Per, ty wow. Tak. Jsme někudy vět. Parkoviště je kráva, no že by tady zase bylo nějak kamionáků a to tady klid. Aha, tak se klidčíme. Tady někde musíme vyjet nahoru. Aha, tady za tím kamionem to je. Hledám novou trasu. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Tady je napťák, napťárna. Jo, a tady je další. Odbočte vpravo. No a frčíme. Máme pěkně světýlko. Do okýnka nám taky svítí pěkně světlukou. A ženeme to. Taky divnej výjezd. Někde minuli 80. Ale levnově těch dříz tady, jako to taky nenajdeš, ale... Levnov, jdu si zavolat, ne, aby ses mezi tím někde vyklopil. No, já se snažím dojet, no, máš pravdu. Já si tady možná vyčulám, proč se nevyklopil. Lake Marion. Levnov a Břízky jsou překrásný. Víte, ty byly pěkně udělaný, ty jako fakt. Může jít 70, konec. Tak jeď. Nachten Florida taky pěkná. Jo, tady mám hokejku, tady to musím vyměnit za rybářský pruty. Levnov, no to bys měl.
Že jo, já si taky myslím. Sice je mistrovství světa OK, ale to, jako to rybaření je zajímavější. To už je zajímavější i rybaření na ledě, než hokej na ledě. Levnov, ono by to vypadalo blbě lovit ryby šty hokejkou. No, to by si musel maximálně rovnou vzít to. Jo jo, určitě zařídím. Levnové, to bych musel mlátit tu hokejku pod vodou, jakože bych je řezal pod tím, jo. Kde to je? Kde je tak toto? Jo, zobrazit žádost. Máš to tam, Stando. A jak budeš u nás na Discordu, tak mi taky řekni, já ti dám potom ty... Já ti dám potom, u nás je, na Discordu je i oddělení pro nás pro to, kde se zaznamenávají jízdy. Tak, a můžeme jet. Levnov, no, kdybys je donutil, aby ryby šty vyskakovaly nad vodu, tak bys jen máchal přešně mířenou střelou nad vodu. Jo, no, počkej, tamhle na truky jsem ještě pod bílou firmou, no, tak to záleží, jak chceš, jako na traky overlay, ti taky můžu jako to přijmout, to není problém. Ti potom to pošlu. No, kdyby si jednou chtěla, aby ryby šty vyskakovaly nad vodu, jo, že bych je hál, jakoby, to už by bylo lepší možná, no i když to hokejku by to bylo taky zajímavý, je střílet na břeh. To by šlo taky, no. Takový odpalovátko si udělat. Tady je krásný les. A nepochopil jsem tu 50 a teď je 60. Tak chceš to potom standou poslat i na traky? Tam si to taky můžeš najít tu firmu. Že až budeš chtít na traky, tak řekni. Tady je to pěkně udělané. Tady už si dal záležet, takže tadyhle jakoby ta Florida je pěkně udělaná. Jo, rozumím. Jo, v pohodě, to dej vědět. Letisko jedno. Aha, jsem se tam trefil před auto, ale já, my víme s Levnovem, že nejpomalejší jsou co v celých ETSkách a ATSkách cisterny. To jsou nejlínější kamiony, i kdyby byly nejsilnější kamiony, tady mám. Trošku jsem ho přibrzdil, ale to přežijem. Ty vole, co to tady se máte. Za chaos. No, jsem si nějak vybočil. Ne, vybočil. Levnov, ty brďo, reklama. Takže jsem neslyšel, co jsi říkal o těch cisternách. No, že my víme s Levnovem, že nejpomalejší
Náklad, který může jet na silnicích ETSkách a ATSkách, jsou cisterny, takže je základ něco, předjíždíme, ne? Tam byla taky reklama, jo? Člověče, a co bylo v reklamě? Transformers, ne? Jestli jsem si dobře všiml. Maycom. Město Savannah. Levnov, jo, cisterny jsou fuitable. A pak ještě jsou fuitable autobusy? Ano, ale jako my nejezdíme, tak když máme už cisternu, tak pomalu nejezdíme, viď? S nima takhle pomalu, jako jezdí oni. My s nimi jezdí svišně i do zatáček. Takzvaně soutěž na klopení zatáčku. Kdo to vyklopí zatáčce dřív? Levnov, my jsme z Čech, tak se s tím nes. Erem. Jo, jo, krásně jsme se do toho dohovořili. Ty jsi neřekl žádný sprostý slovo, já jsem neřekl žádný sprostý slovo a dohromady je to sprostý slovo. Ty jsi vlastně řekl sloveso na no, od slova nosit, že jo? Od infinitu nosit, dnes. To je příkaz, že jo? Dnes. Ty vole. Pardon, já už si zavřu opět. Já nevím, Jo, úplně v pohodě, stavně. A vítej teda ve firmě, děkujeme. No tady to pěkně vypadalo teda, no fuj. Byla hnusná nehoda, bre. Můžeš, jako to říkám, to je v pohodě. Záleží na tobě. Jak stačí ti, jestli stačí na trávníku za tím jezdí, tak není problém. Pro nás je to bym. Říkám, ten trakt máme jako hlavní a ten traky je jako sekundární a dobrovolný. Tak, máme před sebou asi tak 500 mil po silnici. Levnov, to zpředjížděl buldozer? Nebyl mi nějak známý? Ne, já jsem předjížděl hlavně bouračku a potom nevím co. Já jsem si ho moc nevšiml, já jsem hlavně dával pozor na zrcátko. Musíš se potom kouknout záznamu. Ale všiml jsem si teď, jo, že to asi něco takového bylo. Levnov byl na návěsu. Jo, byl na tom, na klasickým těžkým návěsu byl. Tak ale jeď do prdele s tím autem. Marku, to je v pohodě. Ale máš jiný tady to, vy teďko, on se přejmenoval.
No jasný, už se koukám, už je to. Levnov, pro Marko Odze, ahoj. Co mi přišlo? Pardon? Levnov, jak to ta baba přečetla radostně? No, úplně, ale nechápal jsem, co teď tady blbne telefon. No, úplně. Počkat. Nevím, to po mě nějaký jebany, to není. Je nás držel Tricland. A najel jsem si dobře, hlavně. Jedeme úplně nadšeně, ona je úplně hohin z Marka. Ahoj, Mr. Lemov. How do you rules have to do? Levnov je hotová. Je hotová, takže je 100%. Není 4%. Nebo je 9měsíční, takhle jsem chtěl říct, jo, že už je hotová. Florida, welcome! No jasně, hned si dej váhu, chlapče. To je možné. Nevadí, najdu novou trasu. Připravte se sjet vpravo. Já nikam sjíždět nebudu, já pojedu rovně, ty. Sjeďte vpravo. Nebudu, jo, teď jsem sjel vpravo, takhle. Nebudu. Levnov, nebudu a ne, a ne, a ne. A nebudu, protože na tebe zabudu, nebudu, nebudu. Turcovitý pan řidič? Ne, já tam nepojedu. Trucovitý? Trucovitý, trudovitý řidič. Je ta Florida, to je věc. Ale do Key Westu jsem zvědavý, jak vypadá udělaný ten Key West, protože v tom Key Westu jsem ještě v životě nebyl. Tadyhle na té mapě. Ani předtím, ani teďkon. Škoda, že v ETS taky ti nepíšu, kolik vážíš. Tam napíšu jim, děkujeme za spolupráci, ještě se vlevo, cestu. A potom já tam ani jako na váhy moc jezdit nechci, takže mi to ani nevadí, jo.
mě to jako ty váhy chvílema fakt nebaví, jo. Třeba Tracker se pí, ani na ně nejezdíme. To je zbytečný. Levnov, v ET si už já nepamatuju, když jsem byl naposledy na váze. Tam musíš jet na váhu maximálně na singlu, když seš v Rakousku nebo v Turecku. Tam jsou váhy. A hraní. No jasně, Marku, to jo. A potom v Turecku, že jo, tam je váha. Vždycky u toho, u Mýta. Mě předjíždí, ale nějak nestíháš najednou. Co je, tě vytroubím tady s těm notem. To je stejně šílená rychlost. Tak byl taky jako koukám. Levnov. On možná veze klády z neviditelného stromu. Já si myslím, že spíš klády to odvez. Já ho musím trošku přibrzdit. Ano, děkuji. A teď tam veze špejle maximálně. Na prasátku. Fort Lauderdale, Miami. No už jedeme do... už jsme hodně na jihu. Levnov, ty klanicový návěsy jsou ale hezký. Která v Evropě v podstatě dělá akorát Schwarzenegger a myslím, že Kegel, ale nejsem si jistý. Že jsou akorát takový dva velký výrobci, možná ještě nějaký menší. Ale vím, že vlastně kdysi byl moudý na Kegel a to byl taky klanicový a ty vole. Jako takhle na mě tady letadlo, jo, tady mají dráhu, aha. A, takže tak, Schwarzmeier to má klasický, že jo. Připravte se sjet vpravo. Jo, Tampa, Orlando Tampa, sjeďte Tampa Bay. Tady jsou hokejisti z Floridy vlastně, Florida Panthers a Tampa Bay. Samej hokejový tým je tady. Orlando Blue. Glencoe. Jo, ne, ono mě. Je, letadlo, kde? Já už ho vidím. A už zmizelo. Už mizelo, už jsem ho sestřelil. Jo, počkej, vy vidíte to letadílko, to veliký letadílko, jak už letělo přes dálnici, co? Jak to má zpoždění, tak vlastně já jsem ho trošku napřed. Jo,
Jo, jo, pochopila jsem. Já správně chápem cítem situace. McDonald, no výborný nám, jdeme si pro měkáč. Připravte se sjet vpravo. To znamená, zůstaň v této koleji. Sjeďte vpravo. Ano, zůstaň v této koleji. Sjel jsem. Levnov, hraješ na nějaký hudební nástroj, třeba na dudy? Ne. Ani na ty ženský dudy nehraju. Stejně to ty. Jak bych mohl hrát na hudební nástroj, když nemám hudební sluch? Když mám hudební hluch, to odpovídá, ale... Sluch. Levnov, ale fuj. No, Levnov je přítel ti nějakou nehrady. Právě, že jo. Mě by zajímalo, jak to tady je s těma božinama, jestli tady je mají taky vidět, tady musíme doleva. Boca Raton, Miami, no přes... Tady. Se blížíme na jich. Jeďte rovně. No, to je normální, to je lepší, to je jako, musíš to restartovat po té první cestě. Aby se to začalo zapisovat. Tak, a mě bude se ještě čekat jedna palivová zastávka. Jedíme se v Burelí. On si tam totiž na první cestě vždycky srovnává telemetry, no. Dochází ti palivo, no to já vím taky, že mi dochází palivo, to už jako sleduju díl, že mi dochází palivo. A je. Další kicks. A to jako vidím tady to první. Já se na to nemůžu koukat. To je chyba ale v C2C mapě. Mají normálně dost chyb, chlapci. A C2C, trošku se jim to tady rozpadlo. Chci zvukom zjistit, která mapa to možná dělá. Levnov, ty jim rozbíjíš mapu, jak koukám? No, a to se mi chce, mě to hrozně baví.
pak jsem akorát čekal, jestli se propadnu nebo nepropadnu. To se propadu do země, než abych jel rychle. Nemůžu najít to cestu KTS, prosím tebe, musíš tam mít testy. Kde máš nainstalovaný Steam, potom mluvíc do toho adresáře, myslím, že tam je Steam Apps, Steam Library nebo něco takového. Levnov, no já měl vyplej tvůj zvuk, páč jsem telefonoval, víš, ale tak, říkal jsem si, jestli se bojíš. Tady něco špatně na té mapě. A já si musím kouknout, co, jestli tady nemám jednu mapu už, která dělá chyby, potom ji vyhodím, já vím možná která. Že tady jim chybí celý pole grafiti. Tady je i v nájezd podělaný. Stando, kde máš nainstalovaný Steam, tak tam musí být nainstalovaný většinou i ty programy. Já nevím, jestli to máš na C-čku nebo na D-čku, ale hledej Steam Apps, nebo jak se to jmenuje, Steam Apps, nebo Steam Apps, Steam Library. Potom to takhle pokračuje, myslím. Já už se asi blížíme do Mia, do Kývestu. Litmia. Levnov, pan Šej je vděčen. Ano. Protože jsem z těch děr zděšen. No jasně, teď jako ten paint job jsi mi koupil, tak proč bych ho nepoužil, že jo? To je jako na oslavu tebe, v podstatě bokare. Držte se vlevo. A hurá na Miami. Hurá, kde to jsme? To jsme teprve off, jo, aha, můžete. Levnov, s tím prý míří až na hrad. Jo, právě jedu s ním až na hrad. Jo, a já jsem zapomněl ale něco a doprčit. A víte co, já jsem zapomněl? Já jsem si zapomněl sjet na tankovat. A tady je chyba, všeobecně, tady je špatně něco, tadyhle. Tady se překrývají nějak dvě mapy přes sebe. Jo, tady je nějaký problém celý, takže já si musím kouknout, co to tady je za chybu. A tady byla benzína. A nic, tak ještě dám nějaký kroužek pro naftu. Tady jsou, koukám, nějaký kraviny. Já se potom musím koukat. Levnov, no hlavně, ať se tam někde nepropadneš, durh. No, ale já se musím kouknout, co to je, jestli to je chyba zrovna toho C2C. Jo, nemáš zač. Ono je to možná chyba C2C, že to tady dodělávají. A nebo se musím kouknout, jestli tam nemám nějakou mapu navíc, která by mohla zlobit. A to by mohlo být to PMAčko. Přepočítávám trasu. Já si jedu natankovat, takže mlč. Odbočte vlevo. Ty stůj, protože já jedu se natankovat. Přepočítávám. Tam budem.
Protože takových chyb jsem tady neměl a já si myslím, že já vím, kterou plaku vyhodím. Ale radši se kouknu do toho nastavení potom. Ano, 65 mil je 105 kilometrů, myslím, přesně. Takže 62 je asi stovka, ano, přesně tak. Takže ono se tady jezdí, jako jezdíš 105, že jo. To furt jezdíš rychlejší, než prostě v Americe se jezdí hrozně rychle, ono se to nezdá, ale ono je to fofr, no. Oni mají ale taky, jinak jsem koukal na jedno DC video, Stando, jaký je rozdíl mezi Evropou a vlastně Amerikou. A hlavní rozdíl je všeobecně v silnicích. My máme užší silnice na menší váhy a oni mají širší silnice na větší váhy, proto můžou i ty dlouhý kamiony. Ono, opravdu mají jiný silnice, hlavně je mají široký. Ty pruhy jsou širší než u nás v Evropě. Je tam všude dost místa na to ježdění. A jupí do cíle. Levnov a jiný poloměry zatáček. To je taky pravda, ano. A ještě mají jiný pravidla pro kamiony, takže de facto tady proto máš ty kamiony s tím dlouhým předkem. Protože se jim zjistili při konstrukci, že se jim to vyplatí dělat tady jakoby s motorem vepředu kvůli pohodlí řidiče především teda smůry. Aby měl vlastně řidič pohodlí v kabině a měl velký prostor, tak to dali před to, no. Zase jsou dlouhý jako prasata, že? Samotný ten kamion. Tak jestli se tady ale odbočuje na FT Laudrade, tak je tam nějaká chyba, co se týče, a to vem takhle prostě. Tak je tam nějaká chyba, budu muset vyhodit nějakou mapu z toho. Levnov, protože... na ATS se člověk musí naučit jinak ovládat svůj truk než na ETS. Jo, tak samozřejmě. Ale musím opravdu vyhodit nějakou mapu, se kouknout, co by to mohlo být, protože do tohoto města jsem vždycky jezdil. Tadyhle vlevo je vlastně přístav na Bahamy a to bylo vždycky bez problémů, takže tam je nějaká chyba, musím vyhodit nějakou mapu, která to dělá. Travel song. No laughing, no howling. Bacha na kokos, nebo Levnov, dostaneš kokosa, hele pozor, ne? Palma, bacha na kokos, D. Aby si nedostal kokos, kokosem přes kokos. Miami, ha? Policia Miami, ty vole, to je město. Tady nahoda jako kráva. Express lanes and trams, those enforced. Jo, tady mají to... Tady mají nehodu a ještě tady mají speciální pruh. Levnov, další reklama. No. Držte se vlevo.
To je zajímavý to město. Si sem asi uděláme výlet speciál. To je veliký jako prase. Jeďte rovně. Pardon, já si musím odskočit. Já už to nemám. Jenom do Kijevsku, což je hned za městem. Vysvětli, že některé auta tady jezdí rychle, některé pomalu. Tak sorry, no, máte tak mě uvolení. Ty vole, tam je takový mops. Zálit už invest a tam. No, jsme u moře. Large.
velký klíč. Largo. Ale moc pěkný je to tady. Brzda. Pěkný a hajen a hajen. Levnov, ti popadaly potraviny? Nepopadali, já jsem je tam narval úplně. A tady je tohle zajímavé, jak se jezdíte po těch ostrůvcích, ne? Už vlastně jezdíte z ostrova na ostrov. Kýves je vlastně na ostrově, že jo? Slamoráda. To vypadá potom takhle. Ne? Vlastně končí Florida a začínají ostrůvky. No. Tak jeďte. Levnov, to si pamatuju odněkad. No nepamatuji si to možná, jestli to nebylo i část takhle ukázáno, jakoby v tom, jak ukážeš na policie Miami, ne? To není tak daleko, to je pár kilometrů, to je pár milů. Ale je to zajímavý, viď? Levnov, nejezdil jsem tam. Aha. Jak jsi tady mohl jezdit? Tady těžko. Tady to sloužit nemáš. Levnov, nevím, dřív jsem něco takovýho nebo podobného jezdil. Jasný. Ale vlastně je to dlouhý, v podstatě jeden dlouhý takový most přes ty ostrůvky až po na Key West. Tedy což je jako asi myslím větší ostrůvek, ostrov. No tady, a tady jako chytit tajfun, to je něco, ne? Asi. Bo tady v podstatě seš na úrovni moře furt, že jo? Benzínka je, ale není tady místo k přespání. To vypadá tak pěkně, jak si to prolídnul ve dne. Tady je aspoň ten kousek, potom koukneme. Času máme dost, tady si vyspíme se. Ale je to pěkně udělaný, jako z druhé strany, musím říct. Hele, on už je ráno, jo? No já mám jete pro večer. To tam zapadá. To nemá cenu spát, protože já tady zase je 18.53. Ale ty červánky nad tím hořem, ty jsou úžasný teda. Jak se blížíme k rovníku de facto, že jo? No to je nádhera. Ještě do toho chčije pro jistotu. Levnov, je, krása nebeská. No, ještě nám do toho chci, asi přilítne tajfun nějaký. Maraton.
A jo jo, zatím ahoj, měj se někdy a rád jsem tě viděl. A někdy se ozvi, čau. Levnov, jo jo, žádný je, ta baba je někdy fakt příšerná. Ale je tvoje. No ty, wow, ale ty červánky, ty jsou úžasný. So well. So hell. Levnov, vím, a tu už mi nikdo neodpáře, že? No, samozřejmě, prostě máš jí na věčné časy. Ještě bysme ti mohli dát krák po ruku, ale to už si odmítnu jednou. Ty bláho, to je můžo. To je barbička, ty bláho. Levnov. Na věčné časy a nikdy jinak. Hele, ale vím si, jak oni tady stavěli ten most tamhle na tom velkém ostrově, ještě udělají vlastně jeden... Ty vole, to je jako šílený. Oni udělají most s elektrikou tak, aby došel na ten ostrov, kde je Key West, jo. Teď si vem, že začne bouřka a ty se na ten Key West vlastně nedostaneš. Levnov, a ty sloupy? No, ty jsou taky boží. Ale podle mě, já už jsem tohle to viděl, ale nevím. Podle mě, tady na tom ostrově končil jeden film a podle mě Equalizer 2, ale... Levnov, ta elektrika tam vyvraždí všechny ryby. Ne. No jo. A pak, že jako není problém si zalobit na moři, viď, elektriku. Au. Hele. Tady je nějaký zas, tady jsou nějaký zaseklý chlapci. No tady to se mémle i rybáře, i ponorky. Jo, ale tak tady není žádná houka, víš? Tady podle mě to je mělký všechno, musíš trošku dál, no a teď jsme v Key Westu, že jo? Protože tohle to je Key West. Little Torčky. Ale jsme v Key Westu, tohle to už je vlastně to cílový město. No jasně. No ty, jasně, ty ostrůvky. Já už vlastně jedu přístavu. To bych chtěl zažít. Levnov, budeš čurat z mostu a ejhle, výboj elektrický tě zasáhne přímo tam? No. To jo. Jo, tady bylo Sunderland Team. Tady jdu doleva.
Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. A jsme kýlestli jako ty vole, co tu tady máte za prasárnu takovou? Konč republik, jo. Valejty suc. Proč nejedeš? No, ty nemůžu. Můžeš. Jsem co ty říkal. To bylo zajímavý, tady ta jízda, skrz tadyhle ten... Ty vůbec, tam je vodička už. Mě je zajímalo, jak tam z druhé strany můžu jezdit. Tam mají zelenou či co? Tak, tam jsme přístavu. Tady letiště, jo. Napravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Dělej. Levnov, klid. Počítaj, konč republik. To je nádherné. Děkuji. Dobrá, pojedeme jinudy. Levnov, kolega taky streamuje. Otočte se do protisměru. No, myslím, že jo. Ale já si musím kouknout, kam já jedu. Já myslím, že je to na Kejmanský. Do Georgetownu. Na Kejmanský. Přímo najdi Stambulu a uvidíš. Nevadí, najdu novou trasu. A kde se jezdí na Kajmanských ostrovech? Já už to vidím. Aha, takže tady se jezdí po druhé straně. Bych to tak typnul podle toho výjezdu. Ty Kajmanské ostrovy patří pod Británii. Tak to je jasný. To je paráda tady. Připravte se odbočit vlevo.
Jako, co mi tam, oni mi tam normálně výští? Jako, to si děláte prdel? Jako chápeš to? Oni mi tam výjíždí na prdel. Odbočte vlevo. Že bych byl... No tady to je jedno světka. To jezdíš pravou, nebo ty vole, já teda nevím, jak teda jako ty auta... No tak asi Levnov, ne. Vycítili, že seš měkkej řidič? Ne, tak ono se totiž jezdí tady po pravý straně, to mě mate, že jo? Protože oni patří po Velkou Británii, ale pokud ty auta jezdí vpravo. Odbočte vpravo. Ale výjezdy mají obráceně, no ty vole, tak jak jezdí tady, ne? Jezdí vlevo, fakt jezdí vlevo. To je bordel tady na tom. To je pěkný, jo. No to je kruhový objezd tohle, jo. Aha. Tady je nějaký velvyslanectvo. Tady je zase kruháč. Tak zvané plochý kruháč. Připravte se odbočit vpravo. Tady to je překlad, to jsem poznal. Odbočte vpravo. Ano, ale počkej. Ale ne tady. Připravte se odbočit vlevo. Aha. Odbočte vlevo. Vole, to je šílený kuháč. Jeďte rovně. To jsou kruháče, nekruháče, tohle ty mám. Taký turecký kruháče. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Poznáš v pravníku, až se to načte, tak to zahlásí, jestli to je reálná nebo závodka. Pojď stando. Hele, ty taky streamuješ, že jo? Odbočte vlevo. Dorazili jste do cíle. Tak. A já jsem v cíli, ale já to tady zahodím. Ale že přátelé, parkovat dneska nebudu. Dojeli jsme na Kajmanský ostrovy a v tomto ráji zůstaneme bydlet. Asi ne. To by bylo paráda. Tak, máme bodík uspořený. Tak, vážení diváci, protože je půl devátý, tak si dáme ještě rybičky. Jasný, já to chápu, jak to myslíš, já si tady dole přemýšlím intermission. Vypneme ale hudbu. Na rybičky potřebujeme slyšet. Nastartujeme to.